první a doufám, že i poslední video o popkách, který se ponese v ne tak úplně příjemným duchu. Čaues, ahoj, já vás vítám u dalšího mýho videa, tentokrát ze série Funko Pop figurek. Funko Pop figurky sbírám jenom z Harryho Pottera, teď už i z Fantastických zvířat, ale o tom si povíme příště, protože dneska se budeme věnovat zásilkám, třem zásilkám, které mi přišly, ovšem nedělám je jako unboxing. No a ještě že tak. Kdybych totiž první dvě zásilky udělal jako unboxing, tak tohle video bude kapičku sprostší, než je obvyklé. Nicméně nebudem to zdržovat, jdeme na to. První figurka, kterou do dnešního videa rozbalíme, abyste se na ní podívali v detailu, jak ta figurka krásně vypadá, protože přeci jenom ona vypadá sama o sobě krásně, ovšem její balení vypadá strašně. Moje vysněná, a o to víc mě to štve, Lenka Láskorádová se lví hlavou. Přišla v totálně vlastně, dobře, tak takhle to až tak nevypadá, jo, tak tady jsou nějaký takhle rohy, prostě dobrý. Tady, ale vevnitř, když jsme ji otevřeli, tak ten plast, ve kterém se ta figurka nachází, byl totálně celý potrhaný. Já to nechápu, jak se to vlastně může stát. Ovšem, ten shop, ze kterého to přišlo a ze kterého přišla i ta druhá zásilka, tak je víceméně shop s knížkama. A právě proto to možná prostě neberou až tak vážně tyhle ty figurky a hlavně to berou jenom jako hračky a ne jako sběratelský kousky. Na mojí žádost, jestli by náhodou nešlo, aby prostě mi to vyměnili nebo vyměnili to balení, tady se můžete podívat, jak je to prostě celý potrhaný. Poslepovaný už izolepou, jo, protože prostě jinak v tom ta figurka vůbec nedržela. Na tuhle moji žádost mi odpověděli, že to bohužel možný není, že to jde jenom vrátit. OK. Lenka Láskorádová je číslo 47, v České republice je teď už poměrně nesehnatelná a proto je vlastně dražší, než jak bývá zvykem. Většinou ty popky stojí tak okolo 300, tahle stála i s poštovním 550 korun. A o to víc mě to prostě štve. Každopádně je z úplně úžasný série. V té sérii je ještě Hermiona s obracečem času, Ron Weasley s prašivkou, obě dvě tyhle figurky mám ve své sbírce a jednou si je i ukážeme. Remus Lupin, kterýho už hodně dlouho scháním, Ginny Weasleyová, právě Lenka se lví hlavou, a Červíček, kterýho už jsme na mém kanále viděli a myslím si, že když se na něj podíváme tamhle takhle v poličce, vypadá naprosto skvěle. Jo a taky, zapomněl jsem, Harry s pobertovým plánkem. Samotná figurka vypadá prostě úplně božsky. Já jsem si ji hrozně dlouho přál, jsem proto hrozně rád, že se mi podařilo jí sehnat. Jak vidíte, lví hlava, což značí Nebelvír. Lenka totiž fandila ve fanfrpálu nebelvírskému týmu, byť ona sama je z Havraspáru. Její otec, Xenophilius Láskorád, vydává časopis Jinotaj, je jeho šéfredaktorem a Lenka mu právě s psaním pomáhá. Kvůli jejímu výstřednímu stylu, ať už oblíkání nebo vůbec smýšlení, jí spolužáci přezdívají Střelenka v originálním znění Luna Luny. Mezi její hlavní přátelé patří Harry Potter a později i Neville Longbottom, protože on je také vlastně takový outsider, jako je ona, a to možná filmaře vedlo k tomu, že je na konci příběhu dali spolu dohromady, což se ale v knížce nikdy nestalo. Luna věří v existenci fantastických zvířat. Luna. Lenka. Což nás odkazuje na další filmovou sérii, protože ona sama si v budoucnu vzala Rolfa Scamandra, což byl vnuk Mloka Scamandra, což je hlavní představitel právě série Fantastických zvířat. Tolik zajímavosti o Lence. Teď už ale ta druhá. U té je krabička daleko víc zdevastovaná. Musel jsem jí prostě poslepovat a strašně mě to štve, strašně mě to štve. Ale vy už můžete vidět, že to je Harry. Byť ho už jednou ve sbírce mám, tak jsem se rozhodl, že si pořídím ještě jednoho Harryho, protože tahle figurka, byť teď nemá na sobě nálepku, tak je exkluzivní. A je to Harry Potter ve fanfrpálovém oděvu a dokonce se zlatonkou. Je to číslo 08 a z téhle série pocházejí ještě tyto figurky. Harry Potter, klasická jednička, dvojka, trojka, Ron Hermiona, taky Albus Brumbál 4, Severus Snape, kterýho ve sbírce mám, a Voldemort, kterýho už jste u mě na kanále viděli,
A taky Rubeus Hagrid, ale s deštníkem. Já ho mám s Dortem a ten se mi líbí víc. Jdeme se podívat přímo na figurku. Řekl bych, že fakt jediný štěstí bylo, že těm figurkám se vůbec nic nestalo, navzdory tomu balení. Harry vypadá úplně skvěle, opět v brýlích nemá sklíčka, ale ta figurka, za sebe bych řekl, že je jedna vůbec z nejhezčích v celé téhle sbírce. Moc se mi líbí i ten detail, nevím, jestli se mi podaří to natočit tak, abyste to viděli, ale na koštěti přímo na vrchu má napsáno Nimbus 2000. Figurka je opravdu úžasná a jsem moc rád, že jsem si ji do sbírky pořídil. Když už mluvíme o těch exkluzivkách, protože Harry má označení Hot Topic, tak jedna z dalších exkluzivek, kterou jsem si pro tohle video zvolil a přišla mi celkem nedávno, i když jsem na ní čekal asi 3 týdny, protože šla z Německa, tak je naprosto dokonalá a vy ji vidíte celou dobu za mnou. Je to Flair Delacour. Flair mám už ve obou verzích, který zatím jako Funko Pop figurky existují. Víc jich asi nebude, protože víckrát se tam neobjevila. Nicméně jedna je plesová, tu si někdy ukážeme, a jedna je právě tahle v Krásnohůlkách, nebo v tom školním úboru ze školy v Krásnohůlkách. Flair Delacour. Jak vidíte, speciální limitovaná edice Exclusive 2020 Spring. U Flair vidíme, že je z té plesové série. Plesová série je vlastně jedna z těch nejnovějších. Vidíme tam Ginny, Minervu McGonagallovou, Severuse Snape, Igora Karkarova, Freda a George Parvati a Padmu. No a taky Cho Changovou. Cho už jsme viděli v mém videu a na ty ostatní se jednou třeba taky podíváme. Teď se už ale podíváme přímo na Flair. K ní není co dodat. Vypadá prostě naprosto fantasticky. Je v obleku ze školy v Krásnohůlkách, což je škola ve Francii. Flair sama je z 1/4 víla a proto má takový půvab, proto je tak vlastně krásná a proto svojí silou, svým půvabem omámí vlastně nejednoho kouzelníka a to třeba i Rona Weasleyho. Zajímavostí je, že Flair zůstane v Anglii. Po dokončení školy v Krásnohůlkách se prostě vrátí do Anglie a začne tam studovat jazyk, aby si prostě angličtinu zlepšila a později začne pracovat v bance u Gringotových, kde se seznámí s Billem Weasleym, který prostě jejímu půvabu neodolá a jak už víme i z filmů, i z knížek, tak si ji nakonec vezme. S tím ale nejsou úplně zpočátku spokojený hlavně ženy v rodině Weasleyových, tedy Molly a hlavně Ginny, která ji úplně moc nemusí. A to proto, že si myslí, že tenhle vztah je založený jenom prostě na fyzické přitažlivosti. Flair se ale postupem času úplně změní a sám Ron potom vlastně řekne, že teď už to není Flair Delacour, ale Flair Weasleyová. A prostě je to úplně jiná postava. Najednou není tak protivná, panovačná, je prostě úplně jiná, bojuje po jejich boku a prostě dokáže svoje schopnosti v bitvě využít. Flair zrovna tady nemá hůlku, ale kdyby ji tam měla, tak s tím se pojí další zajímavost, a to ta, že v její hůlce je vlas její babičky, tedy Weasley. A poslední věc, že Flair a Bill Weasley spolu žijou v domku, který pojmenovali Lasturová vila. A jak už víme, je to domek, ve kterém se potom ukrýval Harry Potter s celou svojí partou i s Ollivandrem a Grimhookem. No a tenhle ten domek je chráněný kouzlem, který prostě něco jako když používala Hermiona takový to, aby je neobjevili. Tak tímhle kouzlem je chráněna celá Lasturová vila. 3 naprosto geniální, luxusní, krásné figurky, které v tomhle videu jsme si popsali, řekli jsme si o nich nějaký zajímavosti a pokud se vám to líbilo, budu moc rád, když dáte like, nějaký pěkný komentář, hlavně odběr a budu i moc rád za sdílení tohohle videa. Nezapomeňte, že na kanále pořád probíhá soutěž, bude probíhat ještě týden a pokud o ní chcete vědět něco víc, tak běžte na předchozí video, v popisku videa máte na něj odkaz. Mějte se pěkně a zase někdy u dalšího videa. Čaues.